Tajemství čistého lesa. Milé děti, jistě znáte ten úžasný pocit, když se procházíte lesem, kde je vše čisté a plné života, kde můžete objevovat různé druhy hub, poslouchat zpěv ptáků a občas zahlédnout nějaké to zvířátko, které se plíží mezi stromy. Ale co když narazíte na les, kde je všude kolem spousta odpadků a místo radosti cítíte smutek a zklamání? Dneska si povíme pohádku o tom, jak se zvířátka v takovém lese cítí a co si o tom všem myslí. Připravte se na dobrodružství plné důležitých lekcí. Naši lesní přátelé nám rozhodně mají co říct. Dolní Lesnice je malá vesnička s útulnými domky a úzkými uličkami. Vesnička je obklopena hustým lesem, který je plný zvířátek a rostlin. Bohužel v poslední době se les stal místem, kde některé děti a i dospělí z vesnice odhazují odpad. Les je nyní plný plechovek, plastových láhví a jiných odpadků, které ubližují zvířátkům a ničí krásu přírody. Vedlejší vesnička Horní Lesnice je podobně malá a útulná, ale místní děti jsou velmi pečlivé a udržují svůj les čistý. Les je plný zelených stromů, kvetoucích květin a zvířátek, která žijí v harmonii. Děti z vesnice se často scházejí na pikniky v lese, kde si hrají a učí se o přírodě. Ale vždy se ujistí, že po sobě nezanechají žádný odpad. V lese Dolních Lesnic žije rodinka veverek. Dohromady je jich 5. Maminka, tatínek a 3 malé veverky. Nejstarší z nich se jmenuje Líza. Líza je moc šikovná a strašně rychlá. Má krásnou, světle hnědou srst a oči plné radosti a zvědavosti. Ráda skáče z jedné větve na druhou a sbírá oříšky, které pak ukryje do své tajné skrýše. Jednoho dne, když se Líza chystala skákat po stromech, řekla jí maminka veverka: Buď opatrná, Lízo, les je plný odpadků a můžeš se zranit. Ale Líza, plná energie, jen mávla svým huňatým ocasem a odskákala pryč. Skákala po stromech a sbírala oříšky, až najednou narazila na něco, co nikdy dříve neviděla. Byla to ostrá plechovka od nápoje, kterou někdo odhodil do lesa. Líza byla zvědavá a chtěla se na plechovku podívat blíže. Ale když na ní skočila, ostrý okraj plechovky jí rozřízl tlapku. Au! Vykřikla a podívala se, co se stalo. Krev začala pomalu stékat a Líza cítila, jak se bolest šíří po celé tlapce. Posadila se na větev a začala plakat. Slzy jí stékaly po tvářích a kapaly na listy pod ní. To bolí, naříkala Líza a snažila se tlapku olíznout. Ostatní zvířátka slyšela Lízin nářek, přiběhla se podívat, co se stalo a hlavně zavolala Lízinu maminku. Maminka veverka byla velmi starostlivá a hned jak viděla Lízinu poraněnou tlapku, začala jí ošetřovat. Sebrala několik měkkých listů a obvázala jí tlapku tak, aby krev přestala téct. Musíš teď odpočívat, Lízo, řekla maminka veverka. Tvoje tlapinka potřebuje čas, aby se zahojila. Líza poslechla a zůstala v jejich hnízdě. Bylo to pro ní ale velmi těžké. Byla totiž zvyklá pořád běhat po lese a skákat po stromech. Ale s poraněnou tlapkou to nešlo.
seděla v hnízdě a dívala se, jak ostatní zvířátka běhají a hrají si venku. Cítila se smutná, protože nemohla dělat to, co má nejraději. V nedaleké části lesa žila rodina lišek. Maminka liška se právě vrátila z lovu a připravovala večeři. Slyšeli jste, co se stalo Líze? Zeptala se svých dětí. Poranila se o odhozenou plechovku. Musíte si dávat velký pozor, děti. Bohužel žijeme v lese, kde lidé odhazují spoustu odpadků. Malý lišák Matyáš, který byl Lízin kamarád, byl ze zprávy o ní velmi nešťastný. Já ji půjdu navštívit, prohlásil odhodlaně. Možná jí mohu třeba nějak pomoct. V rodinné noře lišek bylo slyšet tiché šeptání. Lišák Matyáš se nemohl zbavit myšlenky na to, co se jeho kamarádce stalo. Mami, a proč lidé hází odpadky do našeho lesa? Proč nám ubližují? Maminka liška se na něj podívala s laskavým, ale smutným pohledem. Víš, Matyáši, lidé si nikdy neuvědomují, jak jejich činy ovlivňují ostatní. Možná si nemyslí, že by malá plechovka nebo plastový obal mohl někomu ublížit, ale jak vidíš, může to způsobit velké problémy. Matyáš přikývl. Ale co můžeme dělat, mami? No, to je dobrá otázka, Matyáši. Musíme prostě být opatrní a vyhýbat se místům, kde lidé odpadky odhazují. A musíme být hlavně trpěliví a možná, jen možná, se jednoho dne dočkáme, že lidé uklidí a začnou být čistotní. Matyáš se rozhodl, že bude dělat vše, co je v jeho silách, aby se neporanil tak jako Líza a aby pomohl i ostatním zvířátkům dělat totéž. Poté se konečně vydal na cestu k Líze. A i když se snažil být pozorný, i přes veškerou opatrnost se mu něco stalo. Matyáš šel kolem starého dubu, když zahlédl něco lesklého na zemi. Byl to velký plastový obal od jídla. Matyáš byl zvědavý a chtěl se podívat, co je uvnitř. Ale když strčil hlavu do obalu, uvízl v něm a nemohl se dostat ven. Snažil se obal sundat, ale byl příliš těsný. Začal se dusit a nemohl dýchat. Byl v pasti a nevěděl, co má dělat. Naštěstí pro něj byl poblíž jeho kamarád Ježek Emil. Emil viděl, co se stalo a rychle přicupital na pomoc. Svými ostrými ostny rozřízl obal a osvobodil svého kamaráda. Matyáš byl velmi vděčný za pomoc a znovu si uvědomil, jak nebezpečné mohou odpadky být. Musí zkrátka být ještě opatrnější. Podíval se na Emila a řekl: Děkuji ti, snažil jsem se být opatrný, ale byl jsem tak moc zvědavý, co je v tom obalu. Měl jsem poslechnout maminku. Emil přikývl a řekl: To je v pořádku, Matyáši, všichni děláme chyby. Důležité je se z nich poučit. Matyáš pak vyprávěl Emilovi o tom, co se stalo Líze. Ježek Emil byl překvapený a rozhodl se, že půjde domů a vše řekne své rodině. Když dorazil, všichni se shromáždili kolem něj. Vyprávěl rodině o tom, co se stalo Líze a Matyášovi. Emilova nejmladší sestřička byla velmi smutná a vyděšená. Od té chvíle se všichni snažili být opravdu ještě opatrnější a vyhýbali se odpadkům, i když to nebylo vůbec jednoduché. Byl jich totiž plný les. V srdci lesa Dolních Lesnic se nachází krásný rybník. Je to tajemné a klidné místo. V rybníku je čistá a průzračná voda a pokud se podíváte pozorně, můžete vidět malé rybičky
jak se prohánějí mezi vodními rostlinami. Na břehu rybníka žije rodinka divokých kachen. Mají své hnízdo ukryté mezi rákosem a trávou. Každé ráno se kachničky vydávají na rybník, kde se koupou a hledají jídlo. Jejich veselé kvačení je jedním z typických zvuků tohoto místa. Rybník je také domovem pro mnoho žab. Ty si rády hrají na leknínech a skáčou do vody s velkým šplouchnutím. Jejich hlasité kvákání je slyšet daleko do okolí, zejména v teplých letních večerech. Okolo rybníka roste mnoho stromů a květin, které přitahují různé druhy hmyzu. V tomto rybníku žila malá kachnička jménem Kája. Kája byla nejmenší z celé rodiny kachen a byla strašně moc zvědavá. Jednoho dne našla Kája na břehu rybníka kus rohlíku a rozhodla se, že ho sní. Když měla rohlíku plné bříško, začala se cítit divně. Bříško jí začalo bobtnat a moc jí bolelo. Kája se vrátila k mamince a řekla jí, co se stalo. Maminka byla velmi znepokojená. Kájo, pečivo je pro nás kachny přeci velmi nebezpečné. Může nám to způsobit velké problémy. Kája byla překvapená. Ale proč? Zeptala se. Vždyť lidé nám pořád hází pečivo do rybníka. Lidé to možná nevědí, Kájo, ale pečivo nám může opravdu ublížit. Může nám bobtnat v bříšku a způsobit nám bolest. Navíc nám nedává všechny živiny, které potřebujeme. A když malé kachničky jedí příliš mnoho pečiva, může se stát, že jim špatně narostou kosti a peří a pak se už nikdy nenaučí létat. A víš moc dobře, Kájo, že létání je pro nás kachny velmi důležité. Pomáhá nám hledat jídlo, uniknout před nebezpečím a cestovat na jiná místa. Když se nenaučíme létat, je to pro nás opravdu velmi nebezpečné. Kája slíbila, že už nikdy pečivo jíst nebude a rozhodla se, že o tom řekne všem svým kamarádům z rybníka, aby se jim nestalo to samé. Po všech těchto událostech si zvířátka v lese Dolní Lesnice řekla, že už toho bylo dost. Byla unavená z neustálého strachu a nebezpečí, které přinášely odpadky v jejich lese. A tak se rozhodla, že je čas na změnu. Sešla se a začala diskutovat o svém plánu. Zvířátka věděla, že vedle jejich lesa je jiný les, který patří vesničce Horní Lesnice. Slyšela od sousedních zvířátek, která je občas navštěvovala, že tento les je krásný a úplně čistý. A tak se rozhodla, že se tam odstěhují. Bylo to velmi těžké rozhodnutí. V lese Dolní Lesnice žila většina zvířátek celý svůj život. Věděla ale, že pro jejich bezpečí a štěstí je to to nejlepší, co mohou udělat. A tak začala jejich cesta do nového domova. Do lesa plného zelených stromů, čistých potoků a radostných zvířátek. Ale i když zvířátka v novém lese našla klid a bezpečí, které tak moc potřebovala, stále v srdci cítila touhu vrátit se do svého původního domova. Každý den se dívala směrem ke svému starému lesu a doufala, že jednoho dne se lidé polepší, uklidí les a přestanou odhazovat odpadky. Věřila, že jednoho dne se lidé probudí a uvědomí si, jak krásný může les být, když je čistý a plný života.